Ahoj, děti, podíváme se na kapitolu 0 až 20b, strana 8, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlížej, napiš a spočítej. Prohlédneme si dominové karty, ale ty už jsme viděli tolikrát, že víme, že když spočítáme tečky na jedné straně, dvě, a připočítáme k ním tečky na druhé straně, čtyři, na celé dominové kartě rovná se. 6. 2 plus 4 rovná se 6. Dominovou kartu otočíme, strany zaměníme 4 plus 2 a dominová karta je ta sama, rovná se 6. Vyměníme strany u sčítání a výsledek se nám nezmění. Kde to použijeme? 2 plus 14. To vypadá Dost náročně, ale my víme, že když to otočíme 14 plus 2, tak to lehce známe, to víme, že je to 16. Takže také víme, že 2 plus 14 rovná se 16. Druhou dvojici vypočítáte sami úplně lehce. No a až budete přemýšlet nad těmi náročnými příklady, zkuste si vzpomenout na to, jak to děláte s dominovými kartami.